Takže cítím na kartě vypadá, na čistá dvesku šutány, jdu se květ toho pět matí chalupí a spolu s ním to je Adrian Mazánek. Pojď Michale! Chalupí, Mazánek, Loukota, Bohuslávek a Noaj. Takhle se nám přivodníci si řadili netka na tý druhý a Vince v čele stále 660, to je nejvíc zbývená Matěj Chalupí. Následovaný Adrian Mazánkem, Michalem Loukotou a Pojď! Pojď! Jeden! Dvojka Mazánek, dvojka Loukota, čtyřka Moslávek. Viděl jsi to? Tak jsem zase tam pohradil a dohradil.